Já vás vítám, milí posluchači. Je 12.7.2023 a já mám pro vás zde různé zprávy, nejenom z Itálie. No, ale tou Itálií začneme, tedy nelegální migrací, jelikož je to stále velmi horké téma. Takže pro začátek si řekneme nejdříve fakta. A to jsou ty čísla, které publikuje Ministerstvo vnitra Itálie. Takže jak na tom vlastně jsme? Od 1. ledna 2023 do dnešní 8. hodiny raní, tedy 12. července 2023, se do Itálie dostalo přes moře, toto je pouze přes moře, 73 414 migrantů, a to nelegální cestou. Porovnání s minulým rokem je to 31 333 a s rokem 2021 24 502 a to za stejné období v každém tom daném roce. 73 414, takže to je opravdu vysoké číslo a člověk by si řekl, jak je to možné. Nicméně zde vám ještě řeknu údaje z toho denního statusu, který je zde zaznamenán. Jsou tady dny, kdy byly opravdu vysoká čísla. Můžeme si říci poslední týden. Takže začneme dnem 6.7. To připlulo v ten jeden jediný den 1743 nelegálních migrantů. 7.7. tisíc. 8.7. trošku pomlka, nicméně 268. 9. 904. 10. 1027. 11. 1140. Takže to je opravdu neskutečný. Slyšeli jste dobře, to byly jednom připlutí v jednotlivých dnech. No a pod dnešním datem, tedy k 8. hodině raní, je zde číslo 218. Takže jak jste mohli dobře slyšet, tak v 1, 2, 3, 4, v 5 dnech ze 7 prakticky ty čísla byly jednou skoro k 2000 a jinak prakticky na tisícovce. To je opravdu, jak to říct, skandální. No, podíváme se, jak jsme na tom teda v tom měsíčním měřítku, takže za měsíc červenec jsme 12.7. ještě do konce měsíce, opravdu těch dost dní chybí a my jsme na čísle 7884, takže to je opravdu šílené číslo. No a co se týče tedy tabulky, tak stále již po minimálně 8 měsíců vede tabulku Pobřeží slonoviny, jejich 8394, na druhém místě je Guinea 7669 a na třetím místě Egypt 7371. A tímto samozřejmě posílám spousta pozdravů našim turistům v Egyptě. Na dalším místě je Bangladéš 6351, Pákistán 5988, no a další místo je Tunisko 4792. Opět zdravím turisty z Tuniska. My tady bohužel zřejmě něco nepochopili, protože je tady stále spousta imigrantů, samozřejmě nelegálních,
ze severní Afriky. No, na dalším místě je Sýrie 3896, Burkina Faso 3523, Kamerun 2280, Mali 2126 a 21024 je číslo, kde jsou další různé národnosti a dohromady tedy tady máme to číslo 73414. Takže toto máme opravdu neblahou zprávu. Číslo se neustále velice zvyšuje a k tomuto tématu nelegální migrace si povíme ještě něco navíc. Takže co se týče různých článků a informací o tom, co se děje v tomto případě, tedy nelegální migrace, tak jsem vybrala namátkou jeden z Today It a tam píšou tedy o středomořské cestě a o non-stop přistání na Lampeduze. Ty články jsou prakticky všude stejné. Toto je jenom, abych citovala jeden deník. Žádný oddech na Lampeduze, kde vylodění už několik dní pokračuje bez přestávky. Vyplouvání ze severní Afriky, jak je již léta známo, závisí především na povětrnostních podmínkách, které jsou v této fázi vynikající. Dalších 217 migrantů přistálo na ostrově v posledních několika hodinách. Připomínám, že tento článek je ze dneška, tedy z 12.7.2023. No a tito migranti přistáli na malých člunech, které zadrželi muži z pobřežní stráže a Guardia di Finanza. Cestovalo na nich od minimálně 9 do maximálně 48 lidí, tedy několik člunů a vždycky to byla posádka teda od těch 9 do těch 48 lidí. Mezi nimi také 16 žen a 2 nezletilí. Všichni pocházejí z Tuniska, Súdánu, Mali, Guiné, Gambie, Kamerunu a pobřeží Slonoviny a ve většině případech odpluli z tuniského Sfaxu. S nejnovějšími příchozími se počet migrantů, kteří dnes připlouvají na největší z ostrovů Pelagie, tedy na Lampeduzu, zvyšuje na 1036 s 25 různými přistáními. Hotspot Imbriakola navzdory masivním přesunům, které zařídila prefektura po dohodě s ministerstvem vnitra s plánovaným trajektem a lodí Dátilo, stále strádá s přibližně 1800 hosty. Centrální Středomoří je hlavní migrační cestou do Evropské unie. Frontex uvádí, že za prvních 5 měsíců tohoto roku se počet zjištěných překročení více než zdvojnásobil ve srovnání se stejným obdobím v roce 2022, tedy na 50 318. To je nejvyšší počet zaznamenaný od roku 2017. Při tom všem jsou lodě nevládních organizací nuceny absolvovat stále delší cesty, aby se dostali do přístavů často nacházejících se na severu, včetně tedy přístavu například La Spezia nebo Ravena v Jadranském moři. Ale to v žádném případě je neodrazuje od těch odjezdů, i když humanitární organizace letos přivezly do Itálie tedy 7% migrantů, kteří se v zemi vylodili. Jo, kde jsou ty časy, když byl ministrem vnitra Matteo Salvini?
A tím se dostávám vlastně k věci, kterou bych vám také chtěla říci, a to je o procesu, který stále probíhá právě na Mattea Salviniho. Je to proces Open Arms, španělská neziskavkářská loď, neziskovka, a tento proces opravdu již několik let pokračuje. Podívala jsem se, co se o tom píše, tentokrát jsem nahlédla do Il Giornale, kde přímo v pátek 7.7.2023, kdy se konal poslední soud, odpoledne po tom procesu o tom vlastně poreferovali. Takže bylo to nové slyšení bývalého ministra vnitra obviněného z únosu a odmítnutí úředních dokumentů v bunkru věznice u Ciardone, tedy v Palermu. Matteo Salvini, kterému asistovala jeho právnička Giulia Bongiorno, se 7.7.2023 dostavil v bunkru věznice u Ciardone v Palermu k novému slyšení v procesu Open Arms. V němž je bývalý ministr vnitra, jak už jsme řekli, obviněn z únosu a odmítnutí úředních dokumentů. Fakta se týkají měsíce srpna 2019, kdy byl předseda Ligy ministrem vnitra. Při pátečním slyšení byli vyslechnuti Francisco Gentico a Mauro Dissi, kteří byli v rozhodné době zachránci na palubě španělské humanitární lodi. Takže toto jsou Gentíková slova. První pomoc 65. mise Open Arms byla provedena 1. srpna 2019. Ten den jsme se přiblížili k malé lodi s desítkami dětí a několika ženami na palubě. A jedno z dětí mělo zdravotní problém, říká Gentico. Pamatuji si, že byli vyděšení při pohledu na naši loď, protože se báli, že jsme z libyjské pobřežní stráže. Tak jsme je uklidňovali. Open Arms měla na palubě 147 migrantů, kteří zůstali na lodi od 15. do 20. srpna 2019. Ten den pokračuje záchranář, kterému pomáhal španělský tlumočník. Loď se otáčela, protože nebyl nikdo, kdo ji řídil, a motor byl bokem. Nebyla tam žádná záchranná vesta, až na pár černých pneumatik. Bylo velké horko. Po druhé záchranné akci, která proběhla téhož dne, došlo k třetí záchraně následujícího 9. srpna. Toho dne byli Oscar Camps a Richard Gere na Open Arms. Odjeli ve 21.00 hodin a v čase mezi 22.00 a 22.30 přišel poplach kvůli třetí lodi v oblasti Sar Maltese, tedy ve vodách, maltských vodách, kde měli přidělenou záchranu Malťané. Bylo to velmi malé plavidlo s 39 lidmi, všichni byli unavení. Na palubě Open Arms jsme měli málo vody a odsolovač produkuje málo vody. Nemohli jsme ho použít ke sprše. Nemysleli jsme si, že budeme muset zůstat tak dlouho na moři. No a po krátké pauze mezi teda jedním svědkem a druhým Matteo Salvini předčasně opustil jednání soudu, aby se vrátil kvůli náhlým závazkům do Říma. To oznámila právnička Giulia Bongiorno. Slyšení pak pravidelně pokračovalo výslechem Maura Dissi, argentinského záchranáře s italskou národností, který byl
pokárán za to, že poslouchal přímý přenos z Radio Radikále, tady přímý přenos svědectví druhého zachránce, který teda ho předcházel. No a tam tedy řekl, že když jsme dorazili před ostrov Lampedusa, byla situace na palubě velmi napjatá, pluli jsme dlouho a lidé byli celý mokří. Nejen to, prostor na lodi byl velmi omezený a panovalo napětí na palubě. Na konci tedy předseda soudního sněmu Roberto Murgia uvedl termíny příštích slyšení. Další se bude konat 15. září v bunkru věznice Pagliarelli. Následné se budou konat 6. října, kam bude povolán svědčit i Richard Gere. Dále se budou konat další slyšení ve dnech 20. října, 24. listopadu, 1. prosince a 22. prosince. Takže tady vidíte, že už si to takhle pěkně rozepsali, že to nebude končit ještě do tohohle toho konce roku. No, opravdu je to teda obrovská fraška. No, jak jste mohli slyšet, tak v říjnu se nám tam bude producírovat herec Richard Gere, který zřejmě nemá co na práci. Nicméně teda je to opravdu ostuda, jak toto manipulování v médiích a naříkání ze stran humanitárních organizací stále pokračuje. No a ještě k tomuto tématu, které právě probíráme, co se týče tedy té nelegální migrace. Já tady mám prohlášení jednoho radního z krajské vlády Veneto, neboli Benátský kraj, a je to prohlášení, které přednesl tento zástupce za ligu, jmenuje se Centenaro. A ten prohlásil tedy, že problém související s nelegálními přistěhovalci, neboli migranty, jak jim chcete říkat, musí najít naléhavé, jisté a koordinované řešení. Stačí se podívat na to, co se stalo v oblasti Vicenza, kde byla velká skupina migrantů naložených do autobusů z přistávacích míst, převezena do našeho Veneta neboli Benátska a vyložena jako poštovní balíky s prefekturou, která neinformovala o jejich příjezdu a veškerou odpovědnost za přijetí přenesla na 7 obcí. To podtrhl krajský radní ligy, Liga Veneto, Giulio Centenaro. Ohromen tím, co se u nás ohledně nelegálních imigrantů děje. Všechno, co se děje, pokud jde o vylodění nelegálních imigrantů v Itálii, protože o to jde, znovu zdůrazňuje, jak rozhodný a konkrétní byl postup tajemníka ligy Matea Salviniho, když byl ministrem vnitra. Měl na srdci záležitosti naší země, spouštěl akce na ochranu našich pobřeží a naopak je stíhán za plnění své povinnosti. Nikdo nespochybňuje, že je nutné pomáhat těm, kteří přicházejí ze zemí ve válečném stavu, z hladu nebo z klimatických a ekonomických situací, ale bylo by nutné upřednostňovat konkrétní akce v zemích, odkud pocházejí všichni migranti, kteří mají kritické problémy. To je to, co Liga podporuje už léta, pomáhat lidem doma. Veneto, neboli Benátsko, pokračuje regionální radní ligy Giulio Centenaro,
již není schopno hostit tisíce lidí, protože těch několik málo přítomných struktur již nestačí k tomu, aby hostili tisíce nových příchozích. A ty aktivní se nyní hroutí. Městské správy jsou navíc již nyní zatíženy kritickými sociálními situacemi, které musí řešit. Je nutné, aby Melonina vláda vzala situaci do vlastních rukou, než se vymkne kontrole, uzavírá regionální radní ligy Giulio Centenaro. Takže má ten samý názor. Prostě, kde jsou ty časy, když byl ministrem vnitra Matteo Salvini, nikdo se neukázal být tak statečným a čelit všem těmto problémům, tak jako on. Mluvili jsme o tom ještě teď. Je popotahován po soudech za to, že činil dobro a činil dobro nejenom Itálii, ale i Evropě. On dělal to, co mu jeho funkce dovolovala a dokonce to bylo v jeho náplni, aby chránil hranice Itálie a to znamená i Evropy. Takže toto bude opravdu ještě zajímavé, protože jak jsem slyšela a jak jsem vám teď dokonce i řekla, tady opravdu se toto děje, oni je naloží prostě do autobusu a tradá a odvezou je kamkoliv, takže ono to nezůstává. Samozřejmě ten problém jenom tam u těch přístavů, ale on se ten problém krásně rozděluje do celé Itálie a víme, jaké jsou samozřejmě i vyhlídky, kdy se to má dít a rozdělovat vlastně do celé Evropy. To, že se to převeze nebo přesídlí, že jo, jak se dneska říká, tak to není jenom jedna cesta, oni utíkají sami, že jo, chodí v těch skupinkách, všude možně bloumají a tak dále. No, nebudu to dále rozebírat, víme všichni, co je toho následkem a důsledkem, ale je fakt, že opravdu Meloni má to ministerstvo vnitra pod vlastní kontrolou, má tam vlastního ministra vnitra a můžu to říct teda, že kam se hrabe na Matea Salviniho, opravdu jako to, co se doteďka udělalo z jejich strany, to dnes samozřejmě není vidět. Víme samozřejmě, že ty tlupy jsou organizované právě proti středopravicové vládě jako takové, že jo? Takže tam samozřejmě se snaží ještě víc to sem posílat a organizovat. To jako víme, ale z druhé strany je potřeba, aby nastala radikální odezva a řešení, protože všichni víme, jakmile oni se sem jednou dostanou, tak se jich prostě už nezbavíme. Ale ještě bych přece jenom dodala přímo takovou poznámku, co se týče města, kde žiju, kousek od Padovy. My jsme si tady užili těch nelegálních migrantů víc než dost. Měli jsme tady od neziskovkářů vlastně naplněný jeden hotel přímo a opravdu jsme si užívali víc než dost. Pak tady vlastně byl vyčleněný celý sektor nebo několik pater dokonce bývalé nemocnice, která nebyla dána k dispozici Italům, když bylo covidové období a naše moderní nová nemocnice byla pouze covidová, tak tady lidi museli jezdit 80, 60 až 100 kilometrů k doktorovi, tak ale když přijeli z Ukrajiny
ze Lvova a z těchto míst Ukrajinky a Ukrajinci, tak okamžitě těch několik pater této budovy bylo dáno k dispozici. No, takže říkám, tady už opravdu jako jsme dali, co jsme mohli, a nechceme už tady nikoho do toho našeho města, aby nám sem někdo přivezl, a starejte se. Vím, že v pátek bude v této naší provincii, v tomto našem okrese, jsou svoláni starostové a k prefektovi a bude se tam tedy jednat, co se týče nelegální migrace a těchto těch věcí, a takže doufejme, že nám tam nikoho nebudou nutit. Doteďka nám naštěstí do města vyloženě jakoby prefekt jako takovej momentálně nikoho nenutil, tak doufejme, že to tak bude, protože jako lidi si o tom tady povídají, jak chodím na procházky a pak na kávu, mluvím s mnoha lidmi, protože se známe, takže diskutujeme, debatujeme, sedíme tam pod olivovníkama a jako vím, že zde je taková nálada, že by i jako mohla nastat manifestace proti tomu, takže uvidíme, doufejme teda, že se to nějakým způsobem vyřeší nahoře, ale to, co se stalo v té Vyčenci, tak to je opravdu odstrašující případ. Samozřejmě se nejedná jenom o Veneto, ale opravdu o celou Itálii a všechny možné místa, kde si jen vzpomenete. A nyní se podíváme, jak se vyjádřil na půdě Evropského parlamentu slovenský europoslanec za republiku Milan Uhrík. Je to převzatý pořad z jeho YouTubeového profilu a toto nahrál dnes, tedy 12.7.2023. Tvrdíte, že Európa musí posilniť záchranné operácie na mori, lebo imigrantom sa stala tragédia. Ale to, že nelegálna imigrácia spôsobuje tragédiu celej Európe, to už vidieť nechcete, páni komisári. Ja vám poviem, čo Európa skutočne potrebuje. Potrebuje poslať policajtov a vojakov na hranice tak, aby už žiadni nelegálni imigranti do Európy neprichádzali. Pretože kto to kedy videl, aby mohol hranice štátu prekročiť nelegálne ktokoľvek? Kto z vás spáva doma s dverami otvorenými do korán na ulicu? Nikto. Tak prečo by tak mali fungovať hranice štátov? Okamžite treba rozbiť prevádzacké gangy mafie a mimovládnych organizácií, ktoré robia imigrantom taxislužbu do Európy. Pretože inak skončíme čoskoro všetci v plameňoch ako francúzske mestá nedávno a to my nikdy nedopustíme. No a když už sme na tom Slovensku, tak víte, že tam přituhuje, je tam atmosféra předvolební vlastně 30. září 2023, tam budou předčasné volby, takže samozřejmě liberálové a progresivisté hlavně tak nějakým způsobem se snaží o dezinformace a Milan Uhrík před 2 dny na svůj YouTubeový profil nahrál video z jednoho diskuzního pořadu, který je velice zajímavý a jedná se o tom, že Hnutí Republika odmítá financovat neziskovky. Samozřejmě se jedná o ty, které mají ve svém počínání programy jakoby LGBT například, nebo migranty. Začneme rovno tým, čo som spomínal v úvode, pretože tie billboardy ani cen mimovládkam patria Hnutiu Republika, pán predseda Uhrík. Prečo chcete deti pripraviť o šport alebo seniorov o starostlivosť?
Pán moderátor, ten úvod bol bombastický, naozaj, ako keby sme sa vracali naspäť do nejakých 30 rokov. Myslím si, že všetci príčetní dobre vieme, že pod pojmom Anicen mimovládkam sa rozprávame o politických mimovládkach, o Sorošovej nadácii Otvorenej spoločnosti, o debatnej asociácii Slovenska a podobných mimovládnych politických organizáciách, ktoré deformujú... Lebo keď poviete Anicen mimovládkam, ktoré tak deformujú, to tam nie je. Ale samozrejme, na billboard to musíte dať v skrátenej podobe, nemôžete tam vymenovávať všetkých. Veľmi dobre vieme, čo tým myslíme, veľmi dobre to vedia aj naši nevedia, voliči. Videli ste, pán predseda Uhrík, tú paniku na sociálnych sieťach, ktorá panikária, je, že stopnete podporu športovým klubom, kresťanským organizáciám, seniorským organizáciám, starajúcich sa o dôchodcov. Pán moderátor, videl som paniku od liberálnych aktivistov, ktorí sa to snažia takto dezinterpretovať. Verejne tu hovorím a prehlasujem, že samozrejme, že sa rozprávame o podpore štátu pre politické mimovládne organizácie, ktoré my nebudeme v žiadnom prípade, ak budeme vo vláde, dotovať. Ako dokážete rozdeliť? Viete, že musí platiť zásada rovnosti. To znamená, že nemôžete diskriminovať niektoré mimovládne organizácie voči druhým. To znamená, ako chcete pridelovať podporu iba špecifickým mimovládkam a druhým nie? Normálne nedostanú tie peniaze. Tie peniaze nie sú nárokovateľné, to je predsa v každej doložke dotačnej napísané, že na dotáciu neexistuje právny nárok. Nemôže prísť mimovládka povedať, ja tie peniaze chcem, lebo ich musím dostať. Ale kto urobí ten zoznam, pán predseda Uhrík? Budeme podporovať mimovládne organizácie, ktoré majú samozrejme občiansky charakter, dobrovoľní hasiči, spolky Čipkárok, Matica Slovenska alebo podobné organizácie, ktoré zveladujú Slovenskú republiku, ale v žiadnom prípade nebudeme podporovať LGBT mimovládky, duhové mimovládne organizácie, Sorošové nadácie a politické mimovládne organizácie, ktoré, a myslím, že to bude téma diskusie, deformujú verejnú mienku na Slovensku a podsúvajú politickú agendu. Ešte raz sa spýtam, kto urobí ten zoznam, pán predseda Sulík, kto rozhodne o tom, že... Sulík som ja, prečo. Ospravedlňujem sa, pán predseda Uhrík, kto urobí ten zoznam, že toto je Sorošová mimovládka? Na základe čoho? Ten zoznam spravia naši nominanti, keď budeme vo vláde. My tie mimovládne organizácie poznáme, vieme, ktoré to sú, máme ich na zozname takisto, takže nebudú dostávať do nás žiadnu podporu, pretože dostávať podporu zo štátu nemusia. My nie sme povinní, ako budúca vláda, alebo teda štát, tieto organizácie podporovať. Nech si robia svoje zadarmo, alebo v rámci voľného času, ale nemajú nárok na dotáciu zo štátu. No a nyní sa podívejme na domácí scénu a ja vám nejdříve pustím tiskovou konferenci. A nebo spíše jen její část týkající se migračního paktu. Je to tisková konference SPD a mluví Tomio Okamura. Je to ze dneška 12.7.2023. V tento datum to Tomio Okamura na svém YouTubeovém profilu publikoval, takže nyní tento převzatý pořad. Tak, já bych se chtěl ještě vyjádřit k tomu, že my tady budeme opakovaně vyzývat premiéra Petra Fialu a ministra vnitra Víta Rakušana, aby se připojili k postojům Polska a Maďarska a blokovali takzvaný migrační pakt EU a povinné kvóty na přijímání afrických a islámských migrantů do České republiky. Protože to, jak Fialova vláda vlastizrádně odsouhlasila nový migrační pakt EU, který zavazuje Českou republiku buď přijímat nelegální migranty, nebo platit výpalné 20 000 euro za každého odmítnutého migranta, je prostě pro SPD zcela nepřijatelné. Česká Fialova vláda migrační pakt EU podporuje a odmítá se postavit na stranu Polska a Maďarska, které migrační pakt EU odmítají. My jako SPD odmítáme jakékoliv přerozdělování nelegálních migrantů do České republiky i placení výpalného za ně. Pro nás je vnitřní a vnější bezpečnost českého státu spolu se zajištěním spravedlnosti základními a nezbytnými funkcemi státu. Proto my tady budeme opakovaně vyzývat Fialovu vládu, aby odmítla tento migrační pakt EU. A musím říci, že zásadně nesouhlasíme s tím a dochází na moje slova, já tady o tom mluvím skoro 10 let, že prostě ty státy EU a vedení Evropské unie, které přijímají nejvíce nelegální migrantů, chtějí skrze nový migrační pakt EU přesunout tyto africké a islámské migranty do východoevropských zemí, včetně České republiky. Mimochodem to výpalné, kdyby ty migranty vláda odmítala, tak nás může stát desítky miliard korun ročně. Takže to opět směřuje k ekonomickému kolapsu České republiky. A jak říkám, tak na rozdíl od Polska, Maďarska, ale i Slovenska, které se alespoň zdrželo, Poláci a Maďaři hlasovali proti, tak Fialová vláda servilně přikivuje.
a my prostě tuhle tu migraci považujeme za bezpečnostní riziko pro Českou republiku. Fialová vláda je prostě zaprodaná v Bruselu, ve Washingtonu, Berlínu, ale i v Kyjevě, nehájí zájmy České republiky. A když jsme viděli i ten průzkum CVVM ze včerejška, že Evropskou unii podporuje už pouze 46% občanů České republiky, to znamená víc než polovina občanů už nepreferuje Evropskou unii. Já chci vyzvat i v usnesení tady poslaneckou sněmovnu a Fialovu vládu, aby přijala usnesení, aby umožnila občanům referendum o vystoupení České republiky z Evropské unie, aby občané mohli sami rozhodnout o své budoucnosti ve své zemi, ale je to návrh, který podává jenom SPD a hnutí ANO a vládní koalice jsou proti referendu, proti takovému referendu. Takže budeme bojovat. Ještě k té migraci. Já bych ještě dodal k otázce migrace jednu věc, že nejedná se jenom o migrační pakt, ale jedná se také o Istanbulskou smlouvu, která velmi vágně zavádí termín genderového uprchlíka bez nějaké specifikace omezení množství kvót a ani zdrojových zemí a zrovna ta Green Deal, který zavádí termín klimatického uprchlíka, opět velmi vágně definovaný. To znamená, my máme tři smlouvy nebo tři direktivy, které se potkávají právě v tom centru v otázce migrace. A v podstatě, když se to všechno naplní, tak nikdo nebude schopen omezit ten migrační tok, který půjde do Evropy. A pakliže v případě Istanbulské smlouvy, která říká, že genderový uprchlík jsou zejména ženy, které prchají ze zemí, kde mají údajně podřadné postavení, no tak tam se jedná o nějaké 2,5-3 miliardy žen a ty se opravdu do české kotliny nevejdou. Takže musíme být velmi, velmi obezřetní tady v tom, protože ďábel je v detailu. Děkuji s ohledem na nedostatek času, končí tiskovou konferenci. Děkuji, nashledanou. A nyní vám pustím ještě další převzatý pořad z téhož YouTubeového profilu od Tomia Okamury, lídra SPD. A zde je záznam projevu, krátký záznam projevu na téma EU se rovná migrace, mluví Tomio Okamura. A tady bych dodal jednu důležitou věc. V poslední době slyšíme různé politiky, že mluví o tom, že jsou proti nelegální migraci. A tito politici zároveň podporují členství České republiky v Evropské unii a plně podporují politiku Bruselu a jsou proti referendu o vystoupení České republiky z Evropské unie. Ale to je protimluv. Politika Evropské unie, jak vidíme za posledních 10 let od roku 2015, rovná migrace. Rovná se migrace z afrických a islámských zemí. Takže říkat, že na jednu stranu někdo podporuje členství České republiky v Evropské unii a podporuje politiku Bruselu, na druhé straně říkat, že je proti migraci, to je protimluv. To je nesmysl, je to lež. A do třetice ještě z YouTubeového profilu Tomia Okamury, jeho prohlášení stále ze dneška, a to na velice rezonující téma. Nesouhlasíme s vládní podporou Ukrajině ve formě dalších dodávek zbraní a munice a s členstvím Ukrajiny v NATO. My v SPD podporujeme mírová jednání. Hnutí SPD nesouhlasí s touto politikou Fialovy vládní pětikoalice, kterou slíbil po společném jednání s ukrajinským prezidentem Zelenským v Praze dne 7. července premiér Petr Fiala z ODS. Naši podporu má ukončení konfliktu a zahájení mírových jednání. To ale Fialová vláda neprosazuje. Dodávky zbraní a munice tento konflikt naopak prodlužují a tím vedou k růstu počtu padlých a zmrzačených. Zároveň nesouhlasíme s podporou členství Ukrajiny v NATO, vyjádřenou hlavními ústavními činiteli České republiky v průběhu této návštěvy. Pokud by Ukrajina na nadcházejícím summitu NATO v Litvě, který právě probíhá 11. a 12. července, dostala pozvánku na členství a stala se členem NATO, znamenalo by to okamžité zatažení České republiky do válečného konfliktu. Ukrajina nesplňuje ani základní podmínky členství v NATO, tak i v EU, ať již hospodářsky, vojensky, anebo po stránkách dodržování demokratických a lidských práv, například národnostních menšin, všudy přítomné korupci či dodržování principů právního státu. Odpovědně jednající vláda by měla iniciovat deeskalaci napětí.
zastavení bojů a podporu mírových jednání. Kroky Fialovy vlády však naopak vedou k intenzivní militarizaci a podpory dalšího válčení na evropském kontinentu. To je pro hnutí SPD nepřijatelné. Prioritou odpovědné vlády musí být řešení deficitu veřejných financí, zastavení zdražování, odmítnutí migračního paktu EU a pomoc našim občanům namísto podpory Ukrajiny, která je prioritou vlády Petra Fialy.